Ako prečo si mi tam stupnul? Já jsem tady chtěl mít krásný záběr. Hej, či rozhodím sandál, co si myslíš, ve, to tady máme ušancovaný, ne, hele, jako co jde, ne? Autobusovou zastávku u dálnice. Pozreme na ulici na Jelenách. Má dvě nástupiska a na obou dvou zastavuje denná trasa 177 a nočná trasa 911. Tato nástupiska jsou už na prvé pozretě vela stará. Nemají len neupratovaný chodník, ale hlavně nemají žádnou lavicu. Ale hlavně, že tu mají střechu. Nemá okna ani ostatné stěny, ale asi kdyby byl dážď, tak by pár lidem pomohla. Vzhled střechy také ukazuje, že je tu už takmer od postavení zastávky okolo roku 1980. Dobrý cipe, vole, stávej, vole, ty vole, co ti je, vole, stávej, vole, tučíme, vole, dělej, vole, stávej. Kurde, stávej, vole, co tady děláš, vole, tady natáčíme, tak se, vole, prober, vole. Hej, slyším, nevíte, kde je tu ta Praha? He, jej, co dělal? Však nevidíš, tady je ožratý. Tak můžete slivovicu. A Slivovicu, na Slivovici ti zůres, tam nemá, v Borovičku však i vylil, kde byl. Nic nevydrží. A co já vím, co má co vydržet? Prdíme na něj, ne? Hele, pojď, já ti ukážu, kde je ta Praha, ne? Co ty na to? No, dobrý. Tak jdem, ne? To je to kurde. Jeden z dalších důležitých prvků zastávky. Je tohle ten přechod. Ten byl na rozdíl od zastávky, jo, před 15 lety modernizován, takže dneska má i v naváděcí prvky pro nevědomé, jo. A má i tu ten bezpečnostní blok a značku uprostřed, jo. Už tak takový přechod, jo, kurde, je zde dost důležitý. Že ulice na Jelenách vlastně, jo, kde se zastávka nachází, jak je důležitou automobilovou tepnou, jo, z Kunratic a Chudova, vlastně na dálnici D1. D1? Tož to je ta naše, do Brna. Už to já, hej. Ze zastávky vede chodník, který na jedné straně končí tu, a na druhé straně vede až tam, tu tam dálnici. No mě se tam ale nechce, tak radši půjdu na tamten oheň kopec, ne? Jdem? Tož, tamhle je ještě nějaké české město, jo, které ale neznám, tím pádem je nepodstatné, jako rozumíš, ne? Ale bacha, tady je D1 a ta vede do Brna a proto se nemůžeš divit, že tam jsou časté zás, protože do Brna prostě každý chce. Dokonce i ty pražské autobusy, které sice nejezdí odtamtud, ale z Opatova. Už tak to máš pravdu, ale podívej tamhle, jo?
Hele, tamhle je Šeberov, jo. To je taková vesnice, jo, která je součástí Prahy, ale moc autobusů tam jako nejezdí prostě, jo. No ještě by to nebylo málo, tak u zastávky je čerpací stanice Mol. Už podívej se na to, hele, našel flašku. Ožrala jeden ožratý. Ty úplně na Mol. Se mu konečně rozhodnulo. A ještě má chuť chlastat, vole. No jasně, našel jí. Našel. Já, borovička se rožnula. A za chvilku zase zasne. Jdem na Mol. Na Mol. Dělej. Jo, Vavru, kurde, já si myslím, že ta benzínka je tady proto, že tady prostě jezdí tolika aut. Ale... Sedej, vole. Ale proč je tu ta zastávka vůbec? Keď ta benzínka je len pro auta a ne pro cestující. No Vavru, to já vím, ale to asi bude historicky, protože do Šeberova nejezdili žádné autobusy a lidi chodili odtud. A proto je ten chodník len na jednu stranu. No, asi máme jiný standardy, protože z Opatova sem jezdí nějaký linky, ale tady nikdo nevystupuje. A tak je teraz tato zastávka zbytečná. To je celá Praha. Každá zastávka je na hovno. Ako, prečo Praha? Aspoň tu jsou ty zastávky. No jo, ale prostě jsou úplně věcná. Měli byste se dohodnout na tom, kolik, že to vlastně bude mít procent, ne? Tak kolik? Koliko percent se pýtáte, Toma? Co to je? Já. 45%. Ah.